Silvia Válková. Další známky pozvolného odhalování existence mimozemských ras. V tomto článku navazuji na svůj článek UFO a současné energie. Chtěla bych vás zde upozornit na další známky postupného odhalování mimozemské existence, které lze v současnosti najít na History Channelu. Jedná se o pořady Vetřelci dávnověku, který již běží delší dobu, a Lovci UFO, na jehož díly jsem narazila teprve nedávno. V Rusku byly také natočeny díly seriálu Země, území záhad, který odvysílala Prima Zoom. Podobně na Zoomu šlo zhlédnout i díly seriálu Odhalení, mimozemské spisy. Musím také připomenout výborný seriál Detektor, který natočila Česká televize. Upřímně řečeno, člověk musí být poměrně velký ignorant, pokud v dnešní době alespoň jednou nenarazil na informace o UFO. Existují desítky tisíc svědectví na celém světě. A to jsem ještě nezmiňovala obrazce v obilí, které nám kdosi během několika vteřin tiskne do obilí. Chápu, že u kruhovitých obrazců, které vypadají jako logo, se běžný člověk moc nepozastaví, ale v roce 2002 kdosi obtiskl do obilí toto. Na kruhu, který vypadá jako CD, byla zanechána zpráva v 8-bitovém binárním kódu. Kdyby to někdo nevěděl, tak v 8-bitovém binárním kódu se programuje software v současných informačních technologiích, například počítače. Zpráva zněla anglicky a v překladu obsahuje toto. Vyvarujte se nositelů falešných darů a nesplněných slibů. Mnoho bolesti, ale stále je čas. Věřte, tam venku je dobro. Jsme proti klamům. Konec spojení. Upřímně řečeno, takovouto zprávu byste těžko přehlédli, pokud by tu nebyla desítky let trvající kampaň tvrdící, že kruhy v obilí jsou dílem lidských vtipálků. Odborníci zabývající se touto tématikou však mají řadu hmotných důkazů ze vzorků půdy a obilí odebraných v místech kruhů. V několika dokumentárních filmech, které jsem zhlédla, vypovídají o tom, že na Zemi prakticky nemáme technologie, které by byly schopné tyto kruhy vytvořit, viz kruhy v obilí a majské proroctví, nebo velké záhady, jaká zpráva se skrývá v kruzích v obilí. Všem doporučuji toto zhlédnout a sami si popřemýšlet nad danou tématikou. Fakt, že byly tyto dokumenty odvysílány na mainstreamových televizních kanálech, vypovídá o tom, že informační bariéra okolo tohoto tématu se poměrně rychle uvolňuje. Co bude následovat dál? Vlády se samozřejmě budou cukat, kdo by chtěl svým lidem přiznat 60 let trvající zatajování důkazů. Vždyť je to dlouhotrvající podvod na vlastním obyvatelstvu a to by pro danou vládu, která se přizná, znamenalo okamžitou abdikaci a na to si politici jen tak netroufnou. Ovšem s tím, jak se nyní prudce zvyšuje poměr duchovního i fyzikálního světla na Zemi, rozpadají se staré energetické struktury strachu, které udržovaly tento sociální systém při životě. Což následně způsobuje to, že spousta utajovaných faktů vyplouvá pomalu na povrch, například pedofilie katolických kněží nebo aféry v české vládě a jiné. Tak proč stále ještě věříme vládním prohlášením o neexistenci mimozemských ras?
Proč si myslíme, že zrovna v tomto lhát nebudou, když se evidentně ukazuje, že jsou jejich výroky zcela mimo v mnoha jiných tématech? Je to o strachu z neznáma. Ve skutečnosti má velké množství lidí strach a raději schovají hlavu do písku a budou se obhajovat lží jiných, než aby pohlédli sami do sebe. Tento strach je v masovém měřítku již řadu let podprahově programován filmy jako Den nezávislosti, Vetřelec, Predátor, Horizont událostí a tak dále. Hollywoodská filmová studia doslova chrlí filmy a seriály s touto i jinou tématikou. A zatímco některé filmy a seriály pomalu poukazují na některá zajímavá fakta, viz Hvězdná brána, Babylon, Avatar, Star Trek, Star Wars a jiné, a staly se součástí mainstreamové kultury, je zde řada jiných, které v lidech jednoznačně vyvolávají strach. A pak je na každém z nás, zda tomuto strachu podlehneme nebo nikoli. V každém okamžiku svého života máme volbu jednat buď na základě strachu, nebo na základě lásky. Je to vždy na člověku samotném a je to vždy o člověku samotném a jeho osobní volbě. Jak jsem psala už dřív, je snadné sedět na zadku a nadávat na to, co všechno dělají špatně ti ostatní. Ale my už jsme teď ve fázi, kdy se z toho zadku máme zvednout a naučit se myslet sami za sebe a jednat sami za sebe. Ne papouškovat, co nám někdo jiný vykládá, ale sami se snažit získávat zážitky a fakta a ověřovat si ty již získané. Tak už se odhodlejme k činům. Současné energie nás k tomu ponoukají. Po víkendu 16. až 17. března, kdy se na nás vylila smršť energie a prudce se měnila Schumannova rezonance, se mnozí můžou cítit jako přejetí parním válcem. Je to výsledek rekalibrace naší energoinformační matrice, někdo tomu říká morfogenetické pole. Předělává se nám biologické složení tkáně v buňkách. Můžeme mít závratě, bolesti v různých částech těla, které se náhle objeví a pak náhle zmizí. Můžeme mít prudkou změnu váhy, nebo se objeví záhadná jedno až dvoudenní chřipka. Pokud se my, každý z nás, nenaučíme zvykat si na zvyšující se proudy světla, pokud nepůjdeme s proudem změn, pokud se budeme držet svých starých zajetých kolejí myšlení, cítění a chování, pak to bude velký problém. V této době změn jedinci, kteří nejdou těmto změnám vstříc, začínají mít stále výraznější zdravotní problémy a u některých už to začíná být na ostří nože buď změna nebo nemoc a smrt. Já jsem takhle v roce 2017 přišla o dva příbuzné. Vypadá to sice jako velká tvrdá slova, ale ta realita začíná takhle bohužel čím dál tím víc vypadat. A není potřeba, aby tady byla válka. Stačí české silnice, každoroční epidemie, rakovina a tak podobně. A tak všem doporučuji, zvolte raději změnu. A začněte se dívat pozorně na skutečnosti kolem sebe. Jsme na konci starého času a začátku toho nového již několik let a tak jsou naše volby v této době násobně důležitější než kdykoliv dřív. Ale teď zpátky k již dříve zmiňovaným činům v rámci tématiky UFO a mimozemské existence. Již v minulém článku jsem popisovala, že dlouhodobou prací se svým vědomím lze dosáhnout takzvaně telepatických channelingových schopností. Jedná se v podstatě o vnitřní vnímání duchovní reality, kterou má každý Indián. A jsem si jistá, že ji měli také naši předkové.
bohužel křesťanství se nehodilo, aby se obyčejní lidé takovým schopnostem učili. A tak povraždili a upálili řadu z našich předků, když je prohlásili za čaroděje a čarodějnice. Tyto schopnosti však máme každý z nás v krvi. Jde jen o to překonat materialistické naprogramování ze školy a naučit se s nimi pracovat. Že to každému nejde hned, z toho se nestřílí. Věřte mi, že pokud soustředíte svou mysl na cokoliv, pak také dokážete cokoliv. Když soustředíte svou mysl na někoho z mimozemských ras, které hlídkují kolem země, vždycky vás někdo bude vnímat. Problém ovšem je, že běžný člověk má v mysli tisíce věcí, které musí během dne udělat a není schopný se sklidnit. Pokud se nesklidníte, pak ať už s vámi bude chtít komunikovat kdokoliv, a věřte mi, že komunikovat se dá telepaticky i se svými předky ze záhrobí, stejně ho neuslyšíte. Takže tajemství dobré telepatie je naučit se vyprázdňovat svou mysl. Musíte nejdříve umlčet svou mysl, abyste mohli slyšet mysl druhého. A tento způsob je jeden z mnoha, kterým se můžete naučit ověřovat si ezoterické nebo mainstreamové informace a mít vlastní zdroj moudrosti, protože on má v sobě moudrost každý, jenom ji nedokáže otevřít a řídit se jí. Zároveň vás to naučí myslet a nebýt jako marioneta na drátkách, která věří všemu, co jí televize nakuká. V televizi vám říkají jen to, co se hodí někomu s vlivem a bohatstvím, protože takový chce, abyste věřili té kosti, kterou vám předhazuje, a následovali jeho způsob života jako naivní pejskové. Místo toho, abyste si vytvořili svůj vlastní názor a vlastní nezávislý způsob života. Když se začnete snažit o komunikaci se lidmi odjinud, protože pro mě jsou to prostě další lidé, nečekejte, že vám hned někdo zelený zaklepe na dveře, ale nebuďte překvapeni, pokud se tak stane. Jednak většina z nich lidsky vypadá a jednak většina našich předků taky nebyla ze země. Takže ať to beru, jak to beru, jsou to prostě vztahy s lidmi odjinud. Neberte to jako něco extrémního, ale zároveň ani jako maličkost. Váš život na jednu stranu bude stejný, ale na druhou stranu se pro vás úplně změní, protože se změníte vy sami a váš pohled na svět. A to nás všechny ve výsledku posouvá dál ve vývoji. A tak se mějte zatím všichni krásně.